přínos světové kinematografii, a to na letošním ročníku festivalu. Neuvěřitelný okamžik tohoto setkání, dámy a pánové, John Travolta na červeném koberci u lázeňského hotelu Thermal na zahajovacím ceremoniálu letošního festivalu. Jeho nejnovější snímek Sezona zabíjení bude uveden ve velkém sále hotelu Thermal zítra, tedy 29. června. A notoricky známá muzika doprovází tenhle exkluzivní ojedinělý okamžik festivalu film Pulp Fiction. A já musím připomenout ty 70. léta, filmy Horečka sobotní noci, film Pomáda, který mimochodem bude promítnut v letním kině